Tvoje střevíčky jsou jako ze zlata, když je mám, připadám si hrozně bohatá. Ty si vezmu jen onen slavný den, až si sednem do kočáru ty a já. Moje bílé šaty celé zhedváví, ty naráz všechny lidi kolem přiváví. Budou onen den zářit to věje, až si sednem do kočáru. Radka si vybrala bohyně Nix, bohyně noci a zosobněná noc. Jejím životním motem je neboj se, život tě naučí. Radka chtěl trošku upít. Radka, ty si rozhodl tak ještě potečka. A ještě jednou Radka Kočová.